Vítej, malý Dumbo. Jsme jedna rodina. I když skromná. Dílny Tima Bartna. Váš cirkus má v sobě něco vzácného. Je podivuhodný. Je záhadný. Kouzelný. Přidejte se. Společně na těch sloních křídlech zbohatneme. Co se děje? Kam ji odvážejí? Vezměte Dumba zpátky. Je to jeho máma. Udělej něco. Potřebuje nás. Neboj se. Přivedeme ti maminku zpět. V roce 2019. Nechápu, co je na něm kouzelného. Když už se vše zdá být ztracené. Najděte v sobě odvahu. Tvé děti potřebují, aby jsi jim věřil. Dokážeš to, Dumbo. Ukaž se. Leď, Dumbo. Leď. Dumbo. Brzy v kinech.